Ahoj, tady je Pazin. Vítám vás u dalšího dílu na hru Mass Effect 3. Nacházíme se tady v nemocnici, jelikož v díle, který si mi nevím, jakým stylem smazal z disku, tak se nám zranila Ashley, kterou jakoby postřelila nebo co, doktorka Eva, kterou jsme v později zabili. No a my teď procházíme za Ashley v nemocnici, jelikož nás to sem teleportovalo nebo převezla nás sem loď. Opravdu mě to štve, protože tahle planeta je hodně zajímavá. Ale co dělat, no prostě nechápu proč, ale prostě to video se neuložilo, nebo nevím, co se s tím stalo. Ale doufám, že vám ještě tady tu planetu dokážu předvíst, jak vypadá, protože to je opravdu pěkná planeta. A v tom díle, který jsem byl vlastně v plné minule, se až zas tak nic vážného neodehrálo. Až na tu střílečku na lanovce, ale to byla prostě běžná střílečka jako v každém díle a pak tam už se nic vážného nebylo až s tou Evou, když nám jakoby skoro zabila Ashley, která tady právě leží, tady vidíte Ashley zraněnou. Takže doufám, že teď už mi to funguje, tak jak to má fungovat. You see him. Jelikož my jsme tam měli tu Evu zachytit a my jsme ji nezachytili. A to mělo taky za následky, že Ashley leží tady na tom lůžku. Takže jakoby prakticky to byla naše chyba. Že tady Ashley leží. Jinak koupili jsme jí nějaký dárek nebo co? Koupili jsme jí bombonieru. Už to na ní koukají, proč nic nedělají, když zemkli. Už my půjdeme zpátky. A zřejmě půjdeme do výtahu. Jelikož se transportujem asi sem. Jo, tady vidíte tu planetu, na které se právě nacházíme, vypadá hodně pěkně. A také vypadá jako zvenku z galaxie. Poprvé jsem nevěděl, co to je, co to vůbec má znamenat, ale později jsem zjistil, že to je nová planeta. Tady ta, na které se právě nacházíme. Tady je tady ten krabožrout, nebo co to je. A teď komponem vizi. Koncil, takže co to je? Jo, ještě musíme jít sem, teda do jsem zvyklý z jináčích her sprintovat L3, takže a tady přes možnosti L3 se objeví tahle minimapka, takže zpátky jsme do výtahu a je do citadely. Opět mu ho vypadá jak marihuana trošku.
Takže teďka musíme jít 4 tady vpravo. Jo, tady si s někým máme promluvit ještě. Co tak vypadá? Tady asi ne. Tady? No, tady to jsou takový pandové malý, ty se mi docela líbí. Vypadají zajímavě. A tady nevím, s kým si mám pokecat, jako. Co? Jsem daleko, to musí být někde tady. To není ono. Ale někde. Jo, to bude asi ve druhém patře. Takže teďka musím na konec téhle ulice a doprava se dostat. Tady budou. To jsou ony, ty dveře, myslím. Ano. Ano, to je ono. Takže tohle je koncil, se kterou si máme promluvit. Jinak v minulém díle taky se stalo, že myslím, že jsme nabrali na palubu doktorku novou místo Ashley. Bo nevím, jestli jsme ji nabrali, ale řekli jsme jí to. Vítejte na palubě. Takže by tam asi měla být s náma. Škoda, že tohle nejde přeskočit, protože bývá to hodně zdlouhavý, zabírá to dost času. E.T. E.T. volá domů. Opravdu, ať mačkám cokoliv, nejde to přepnout, ta reklama. Do you believe in this shepherd? Ano, věřím. E.T. No tak. Furt se něco nebremlej pro sebe. No konečně. No co je? A se ta planeta připadá spíš jak nějaká loď nebo satelit. Tak už domluvte, já chci hrát zase. Chvilka mi to připomíná Transformers, tahle hra. Otázku.
Členstvo se tohle vypadá líp. Tady byste si říkali, že jsem úplný blbec, že tam dávám vlastně nesmysly. Tak v angličtině zase nejsem zase tak úplně výborný, ale takový ty základy tam mám. Takže občas vím, o co jde, občas ne. Jelikož tahle hra není zatím v češtině, myslím na PlayStation 3. Takže si musím vysvětlit.
help you? I've been forwarding the Turian Counselor information on the Prothean device. It can't be built without Council support, but he's not budging until their Primarch is safe. I know. Are you all right? I didn't get what you'd call a good night's rest. There's more to it than that, isn't there? What's really bothering you? When the Reapers hit, I could hear people screaming in the streets below me. Co v tom slova smyslu? To je doktorka, myslím. Nebo ne? Myslím, že jo. Vidím, že to je doktorka, kterou jsme vzali na polubu. I na mocnici. Otázku chci vidět. I need the Normandy function. What exactly nahlásit to. Za tohle zdlouhavé povídání si o ničem, tedy prakticky o ničem, takový to nezáživný. Ach jo. Attractive your voice was. Anyway, shall I give you a nudička. In the CIC you'll find the you can set the Normandy's destination. You can also check your messages at your private terminal. Jinak minulý díl byl 40 minutový, takže tenhle díl bude kratší o něco, o 10 minut, o 15, 10 až 15 minut kratší. Uvidím, kde se zrovna budeme nacházet po 25 minutách nebo až půl hodince. Ale někde tady v tom rozmezí bych to chtěl ukončit. Tahle hra je hodně dlouhá, ale prostě ty díly mě přijde až moc, 3/4 hodiny. Protože to u toho většina z vás nevydrží, si myslím. No i když, nevím no. Admiral Hackett, Commander, would you not update me on your meeting with the Council? Sometimes they're scared. Rozumím. Tomu. Bypass the council and appeal directly to their leadership. That's good, I like it.
This is where we start laying the groundwork for our counterattack. Unfortunately, we don't have a whole lot to back it up right now. Then build alliances. Gather everything and everybody you can for the cause. What about the Prothean device? Find me people who can help build it, and if you can't, I'll take ships, soldiers, supplies. Tak už to ukončete, už chci zase pořádně hrát, protože tady ty díly mě přijde zatím takový o ničem, když tam není žádná střílečka, nic. The stronger can make the armor on the matters. You can count on it, sir. It's not just me, it's everyone back on Earth. Anderson and what's left of the Alliance forces have to hold out until we deal with the enemy. I understand that. Good. Then make it happen, Commander. I'll be expecting regular updates on your progress. Hack it out. Jo, takže teď musíme někam jít, zřejmě sem. O, bojový terminál, je. Laboratoř. Jaký skener? A tady nějaký řídící centrum. A tady je řídící kabina. Ne, to nemůžeme si ovládat. Joker. Překvapen. Dajme pryč. Co tady? Airlock. Se nic, takže jdeme opět pryč a asi budeme bojovat s aliancí. Asi půjdeme zničit alianci. Nebo co to bylo? Jsem skener. No, jsem čistý, já vím. Normandy. Takže to je asi název naší lodi, Normandy. Ano, tady to je. Takže... fuj. Takže... warm up. Jdeme třeba sem, vára se, arma. Takže teďko nevím, co teď. Nevím, co teď dělat vůbec.
No tak. To opravdu jako nevím, ale asi musím jít zase zase tady toho skeneru. Pod prvé, po druhé. A teď jako to šlo jen dvakrát. Předtím to bylo víckrát, myslím. Mail. Nebudu číst. Taktiky. Jo. To je asi nějaké učení. Jo, takhle. Tak to je návod, jak ovládat tady ty věci. Dobrý. Pokecáme si specialist trainer. Takže to tady za otázku. I didn't even have a toothbrush. Se nový oblečení a zubní kartáček, jo? Bye. Galaxy map. Že bychom šli bojovat. Jdeme bojovat. Takže konečně boj, takže tento díl se bude 3/4 hodinový. Sem. Přistát. Takže máme někoho zachránit, něco zachránit, takže jdeme bojovat. Ale jako to musíme vybrat tým, ano. James a Liara. Vlastně nic jiného nám nenabídlo než tyto dva, takže bylo dopředu rozhodnuto, koho si vezmeme. Zbraně.
Vindikátor má horší... Cháme si tohle. Co dáme? Jamesoy. Vindikátor. Teda Jim, Liara, sráme Liara. To toho moc nemá, takže jdeme na to. Auto level up dáme. Potvrdit, jdeme na věc. Že opět tento díl bude jeden, nebo víte co, já vám další díl přinesu až novej a další díl bude o dobytí planety. Takže doufám, že tento díl se vám aspoň trošku líbil a budete správně naladěni na ten další díl, který vám přinesu zhruba příští den, zítra tady. Protože budeme bojovat o záchranu planety a to by mohlo být docela dlouhý a nerad bych vám to přerušoval. Takže tímto pohledem se s vámi loučím z tohoto dílu. Doufám, že tento díl oceníte palcem nahoru, aspoň tedy palcem nahoru, po případě sdílením a odběrem. Takže v příštím díle se můžete těšit na záchranu planety. Tady té planety. To je zatím ode mě všechno. Takže se s vámi loučím tímto pohledem na Jamese, Shepherda a Liaru. Zatím nashledanou.